Zdravím se, jsem Nestres a vítám z dalšího videa. Dneska se podíváme už na šestou část ze hry Medal of Honor Islet Assault a dneska se podíváme zase kousek dále z toho... U tohle majáku jsme skončili minule. Já jsem to z toho důvodu, že bych to musel dělat od znova, dal tady odsaď. My jsme vlastně prakticky skončili, jak nás tu zabíjeli, takže asi takhle. Nice, jsme tvej, dobrý, super. A jdeme si náboje, když nejsou moc potřeba, a jdeme dovnitř. Jinak, omlouvám se, v tomhle videu asi bude moc failu, ani ne, ale to, že se to strašně seká a já vůbec prostě nevím, čím to je. Teď se to moc neseká, ale občas chvilkama i jo, takže to mě právě štve. Takže když tak napište do komentáře, čím si myslíte, že by to mohlo být, to sekání, a teď se podíváme nahoru do tohohle majáku, tady by měly být aspoň dva matláci. Já nevím, kde budou, ale hele, tamhle, headshot, nice. Tak, když máme za oko tady to takhle zmáčknout, tak, se tady porozdínu, hele. Hele, už tamhle jedou, takže já, je tady odseď budu snost, trochu moc neprovat, zkusím se nejvíc jim rozbít auto, protože čím dál budou, tím líp je budu moc zabít. Výborně, nice, pěkný, takže teď tam budu nějak tak střílet, abych jich pár zabil. I když je divný, že ono to vybuchlo a oni furt žijí. Nevadí. Ale ta mise mě se celkem líbila a taky už z toho, že jsem, když jsem to hrál, když jsem byl menší prostě, tak mě jsem byl mrtě ujetej na tom, na tohle prostě, to je voda, že to bylo mrtě pěkný. A to mi zůstalo dodnes, jako ne, že jsem ujetej na vodu, ale že se ta mise celkem líbí. Baví mě, ale už to zase začíná ty lagy celkem, no prostě to sekání. Ale oni už sem jdou zase. Určitě jsem se pár zasáhnul, ale... O, Colten to asi zkušet radši nebudu. O, furt tam běhají jak lampasáci, tyjo, škoda, že nemám daleko, tak bych se na ně podíval, no. Ty toho mám taky málo nábojů, no. No, to je jedno, prdím na ně, protože takhle evidentně nezám. Tak, a jdeme dolů, když jsem si teda očekával, že oni by šli se mnou dolů, takže bych se zabil tady dole, ale jak vidím, tak evidentně sem asi nedojdou, protože jsou tak postižení. No, 60 životů, to je dost, to je dobrý. A tady pod schrámem měly být pár těch životů, takže tady vlastně je jedna, dobrý, super, takže budu mít stovku, dobrý, nice. Stovka a můžeme se podívat dolů, tady bude možná někdo čekat, pokud se mu už doběhli, asi ne. Takže za chvíli pro nás přijede Grillo zase, v nákladě, který by tam byl tady. Nevím, jestli přijede teďka, nebo je musím vyzabíjet, ale snad přijede už teď. Výborně, nice. Tak, Grillo vidíte tady řídí, frája velký, jo. Tak, a pryč z majáku. Teďka jsme vlastně dokázali jako jednu kapitolu, kde vlastně byly ty všechny věci, které jste viděli. A teď se podíváme dále. Počkat, takže co tady dá hit, tickens, jo, dobrý, naše dáme fire the continue, ano. Skype, a jo, ježiši, tady ta mise, to je s těma psama v tom sněhu to. Tady ta mise, no, tam mě hodně poškádlí teda, protože tady ta mise je strašně těžká i na to, že teďka hrajou tu hard verzi, takže to bude ještě víc hardovní, ale když hrajete třeba normální verzi, tak tady to je prostě mise taky těžká, že prostě to jinak nejde. Takže tady je moc odsnajprovávat, dobrý. Tak, tamhle toho matláka taky, nice, ještě jednu, nice, mrtvej, ještě jednoho parchanta, výborně, nice, tak, mrtvej. Tak, za ty lagy se omlouvám a doufám, že mě to nebude doprovázet celým mým let's playem Medal of Honor, teda, Medal of Honor. A sakra, už to začíná. A tohle se fakt omlouvám, takže, jak Martin Horák říkal, že by ho to zajímalo, jak bude to vyrodění v Omaha Beach, tak to nevím, jestli se toho dočká, protože jestli fakt mě budou takhle ty, je to sekání provázet celou dobu, tak to fakt nevím. No nicméně, teď nám tady otevře. Ty vrata, on tlač, to snaž. Ale počít mi napadlo, že to je Grillo vlastně. Jsem vlastně to ani nevěděl, hej, oni ho zabijou, ne. Co pokud jsem ochránit, pokud mi to půjde, ale... Sakra je mrtvý, nevadí. Když Grillo, jestli to bylo vážně Grillo, tak ten pro nás udělal hodně, teda respektive spíš pro mě. Já mám teďka takový zase sekání, že by to... Ne, teď se projevuje zase hard verze. Ne,
Ne, ne, ne, honem. Tady teď mám Lugera s tumičem. Lagra, nebo nějak tak se to čte asi. A kupu lagů. Dobrý, a už má MP 40 a už jste háj, hoši. Tak, dobrý, nice. Výborný. Dost nábojů, což je dobrý, máme si lahvinku. Lahvinku nějakého vína. Možná i šáňa. Už kurňa, Tak jsme si to vínku ani moc neužili. Nevadí. No pijeme příště. Takže už. Já jsem tady se spawnul, takže jsem hodím granáty. Uhni, blbče, sebem tady všichni. Debil. Takže ještě jednou, nebyla je blbý, že když si teďka sniflu nějak blbě a já nestínu si přijmit tu zbraň. Takže vlastně, hele, vemí. Ahohoho, cipni. Ty vylez. Cipni, dobrý, nice, tak, nice, výborný. Jo, hlavně. Vem si tu lahvinku teda znovu. Tak, teď si to tady safenu, protože se to bude celkem hodit. Tak, Lloyd, dobrý. Náboje mám plno, dobré. Au, zase nevím, kdo je. Někdo po mně střílí. No, nevadí, takže teďka já to vemu tamhle tu nemá, protože tam prostě tady prostředkem to je úplná sevražda, tam jsou ty psy a hodně vojáků, takže lepší si to takhle obejít. A tamhle jde ke konci vlastně už bejít ten pes, takže... Hele, počkej. Ať mám z toho krásný pocit. Headshot. Good job. Tak, a ještě tady možná snipujeme nikoho, možná. Ne, dobrý, takže vezmeme MP40 a jdeme tamhle. Tady už bude ten pes a budu tam dva hlídači, takže já jo vyzabijím rychle. Ten pes ubírá jak něco, ty jo. No, už je mrtvý, nice, až nej ten. Dobrý, výborný, tak. Čili budu aspoň dva pejskové, takže... Synár bacha. Hele. Vylezeš nebo ne? O, padím na tebe. Kurna, ani někdo po mě střílí, jo, tady ten mrtvák. CPD, dobrý, nice, mrtvej, tak. Ještě budu tamhle, a tam myslím, že bude ten druhý pes. Takže já tam hodím nějaký ten americký granáteček. Tak nehodím. Pač mě zabili. Možná pes, možná nějaký voják, spíš asi ten voják, ale... Dobrý. Tak, takže... Co tady zahrát od znova, no? Tak se tady... Hele. Headshot, nice, výborný. Super. Tak, já se ten týpek možná po nás střílel minule. Jak jsem o něm nevěděl. O, oh, ale jo, ten Luger je celkem dobrý. No, lagr, no, nějak tak. No já to vyřeším takovým delikátnějším způsobem, ale to takovýmhle, že bych si tam hodil takhle granátek, pokud ho nehodí ke mně zpátky, tak vyjde to, vyjde nice. A granát hlupej k prdu, ale vyzabil jsem je dobře. OK, takže, hele. Kurňa, dvě rány, já jsem dead, ty boho. Tady říkali, to vážně bude hartovní. Jakože vážně. A taky ty laky, no. No, u tamtoho psa si to saferu, protože vidím, že to bude vážně potřeba. Zase. Lup ho. Hečo, tak vyšitej. A kdybych mohl odstavit při tamhle toho kreténa, ano, přesně tady tohle dementa. OK. Good job, man. Let's go. Fuck. Aha, jasně, výborně. Nevím, jestli tu vzal ten čoklofil, ale... Ten čoklo prostě, ale... Ale vzal se tu, no. Takže ještě rovnáme mu headshota a... Headshot, co dobrý. Headshot, dobrý. Tak, hele, tamhle pejsek. Je to sice blbý střílet po psovi, no ale dva chce zabít, tak chci něco dělat, no. Já jsem zase mrtvý, takže výborný. Takže vidět, že se s vámi rozloučím, protože
tohle nemá být hodinový part. Nýbrž tak 10-minutový, možná ani ne. Dobrý, tak pojď ty. Pojď ty čokle. Hohoho. Dobrý, nice, takže teď se to pohlo celkem dobře. Mě je zajímalo, jestli to byl ten druhý pes, ano, teď ten první, co bude... Tak to bude ten druhý, ten co měl být tamhle asi, to je ten první jakoby. No, je to jedno, on to hodil zpět ten parchant. Já, to si udělal naposledy, kamaráde. A já tak, kurně, sakra. No, takže já bych viděl, že se s vámi rozloučím. A další pokračování bude pokračovat asi tamhle u tamtoho baráku, protože já tam asi pravděpodobně safeju, možná jsem teďka ještě dostanu, to nevím, ale abych to musel ukazovat vlastně, co jste viděli tady v tom partu. Z naší hard verze, hardovní verze. Oh, počkej, možná mi to teďka vyjde. Do šulína. Ještě jednou. To nic. No nic, takže dneska s vám loučím, okomentujte, dejte like, odběr a já se s vámi budu těšit možná na další část, uvidím, záleží, jak budu mít zase ty velký lagy, no spíš to sekání. Jo a Mafie Kosa Nostra už asi nebude, protože tam se mi to se strašně seká, vůbec nevím proč a ten zvuk je nějaký pošahaný úplně, prostě nějaký nahlas, takže nevím. Takže nicméně, já se s vámi loučím a čau.